Tak zdravím lidi, někteří z vás mě žádali o to, abych udělal video ze Space Engineers, tak jsem se rozhodl, že teda udělám video ze Space Engineers, protože vás chci prostě, abyste za mě měli radost. No, takže tohle je Space Engineers a tohle je mapa, na který teďka tak nějak jsem a hraju si. A tady je můj transport, který mám zaparkovaný tady na tom krásném asteroidu, no. Takže to je asi tak všechno, konec videa, ne? Není to všechno. Takže teďka jde o to, kolik o té hře víte, budu zase předpokládat, že nevíte absolutně nic. Tak Space Engineers je absolutně úžasná hra, protože si můžete stavět cokoliv a tak nějak, když to máte postavený, jak v tom můžete lítat. No? Takže v tuhletu chvíli já jsem si postavil tady tuhletu, řekněme, pěknou stíhačku, což používám to, v tuhletu chvíli vyzbrojená úžasným rotačníma kulometama, dvojitejma a raketama, což je super. Takže v tuhle chvíli já tady oddělám magnetický ten a vylítnu ven. Samozřejmě, jak se tohleto odehrává ve vesmíru, tak ta krásná věc spočívá v tom, že ve vesmíru neexistuje nic jako nahoře a dole, takže se dá těžko říct, jestli teďka jsem nahoře, anebo jestli jsem dole tedy. Tady přilítáme k mojí základně. Tady zaparkuju svůj letoun teda. A potom vysvětlím nějaký ty základní principy. To nejenom takhle zaparkuju na to. Nějakli rychle, dobře, připoutám to, dobrý. Tak, a teďka jsem tady. Každopádně, to, co hlavně jsem chtěl říct tímhletím, bylo to, že kdybych se teďka správně koukl, tak zjistíte, že tohle to není povrch, ale tohle to je stěna, protože ta základna je opravdu takhle. Já jsem chtěl jenom hnusným způsobem zaparkovat. No jo, prostě vesmír. Takže tohle to je moje taková základní základna. Nejdřív se koukneme tady na začátek normálně, hezky prolítnu jetpackem až sem. A tohle to je loď, která je na začátku postavená evidentně autory. Tak je to taková pěkná loď, nevím, co bych o ní řekl, popravdě nelítá se z ní nějak extrémně dobře. No a potom nějakým náhodným způsobem je vždycky vygenerovaná někde ještě další loď. A ta je tamhle, jak můžete vidět, tak nějak to samý, no. Zase není to žádný zázrak. Ne, že by lodě, který stavím já, byly lepší, ale prostě není to. Víte to, tak vezmu tady tuhletu zase autory postavenou lodičku, malinkou. A doletím k týhletý, abyste viděli, jak úžasná je. A pak ji možná rozstřílím na hadry, jestli se mi bude chtít. OK. Jak vidíte, tak problém je ten, že ve vesmíru, jakmile něco se začne hejbat, no tak se jen tak nezastaví. Takže vlastně motory musí být na všech stranách každý lodě, protože pokud nebudou, tak ta loď se nikdy nemůže zastavit. Tady můžu vlítnout dovnitř nebo prolítnout skrz. A nebo se absolutně urvat a všechno zničit. Vidíte, zničil jsem kokpit. Teďka už je lodička nepojízdná. V tom případě ji kompletně radši zničím, ať mi neblokuje, jako nezabírá paměť. No, takže jediný způsob, jak teďka můžu doletět, je nějakým jiným tím. No, tady s těmahle velkýma loděma, samozřejmě hra sama ukládá, takže znáte to. S těmahle velkýma loděma se lítá trochu jinak než s malejma. Teďka poslední dobou tady jsou takový bugy, že jakmile existují dveře, tak oni občas nepustí člověka skrz, protože si myslí, že jsou zavřený. Ovšem tohle je jenom pre-alpha, no, takže člověk nemůže obvinovat autory z toho, protože tohle není verze hry, která by se měla obecně hrát. A bohužel neexistuje žádný rychlý způsob, jak vejít dovnitř. A tady je takhle funguje velká loď, no, trvá trochu delší dobu jí dostat do pohybu. A já jsem vám hlavně chtěl ukázat, jak se s takovejma věcma lítá. Samozřejmě to, co bych mohl hlavně udělat, je někam to s tím napálit. Ovšem otáčení v tuhle tu chvíli samo o sobě je hodně pomalý, tak se mi to ani nechce nikam napalovat s ničím. Takže já uteču ven. Zkusím otevřít s těma dveřma, kterými jsem před chvilkou otevíral, aby furt fungovaly. Potom to když tak napálím do něčeho. OK, ukážu vám stavení nějaký základní, ukážu vám, co já jsem postavil.
Takže kdybych chtěl třeba postavit velkou loď, tak vlastně to, co se dělá, je, že člověk zmáčkne G-čko, udělá new large ship a už může začít dělat. Prostě funguje to takovým minecraftovým způsobem. Samozřejmě ta dobrá věc je to, že můžu používat i tyhle ty desky, což znamená, že se nemusím, že můžu zrcadlit krásně věci. Z nějakého důvodu já jsem zapomněl, jak se to dělá. Takže když toto, jo, dobrý, už jsem to měl vyplý, takže můžu stavět takovýmhle způsobem krásným. Tak. Dobře, tak jsem tu udělal základ lodi, řekněme. Udělám takovou loď, kterou napálím někam, takže to bude jednoduchý. Prostě čtvereček, řekněme. Teda obdelníček. Omlouvám se všem, kteří mají rádi geometrii. Tak, ještě tady tohleto vyplním takhle. A bude to. Tak. Tady dám okna, abyste nemohli říkat, že to nemá žádný okna. Tak. Dám tady kokpit. Přičemž, když ta loď má kokpit, tak všechno víceméně funguje tím způsobem, že... Tak řekněme, a jsem dal jenom reaktor. Všechno funguje tím způsobem, že počítá se, kde je předek lodi, tam, kam kouká kokpit dopředu, takže asi tak. Dobře, a teďka tady na to narvu nějaký trastry, neboli, jak se tomu říká, neboli motory. Samozřejmě já jsem se v životě nenaučil toho pořádně hrát si s tím natáčením, takže občas mám trochu problém zjistit, orientovat se s tím, jak co se dělá. Dobře, tak teďka už to má dva velký motory takhle. A všem to, co musím ještě udělat, je motory dopředu, aby to dokázalo brzdit. A nějaký motor nahoru. Jasně. Nějaký motor do strany. A nějaký motor dolů. Tak, v tuhle tu chvíli by to mělo do všech šesti stran lítat. A ještě bych tam měl přihodit samozřejmě gyroskopy, na to, abych se mohl otáčet. Samozřejmě člověk tam může pak dál přihodit generátory gravitace a tak, ale tohle to by mělo stačit na to, abych mohl dát loď do pohybu. A ano, loď může být v pohybu. Jak vidíte, je to perfektní dílo. Proto by bylo podle mě úplně nejlepší to napálit tady do tohohle toho. A nebo ne, to je škoda tady napalovat to do tohohle toho, nemyslíte? Co kdybych skopíroval tamhle tu loď a zničil jí? To je mnohem lepší, pojďte. Ctrl C. Koukám, moc daleko jsem ještě. Samozřejmě díky tomu, že to má hodně slabý motory dopředu, tak to bude chvilku brzdit. OK, Ctrl C. A ještě jsem moc furt daleko. Za chvilku. Tohle je zatím jenom stavební režim, takže tady jdou udělat věci, které člověk nebude dělat moc v jiném režimu. No. Takže, OK, hotovo. A musím najít svoji lodičku. Samozřejmě tohle je vrchol mýho umění v tuhle chvíli. Tahle loď, zatím nic lepšího se nepostavil. No, všechno tady má setrvačnost a takové věci, takže když s tím jetpackem se pořádně rozletím, tak to chvilku potom trvá, než se zastavím. Teďka budu doufat, že to správně napálím tady do tohleto. Samozřejmě safe. Abych to když tak mohl udělat znovu. A jdem. Jo, napálil jsem to docela pěkně. Ano. Moc, jako, mám furt kokpit, takže dobrý, furt se s tím dá lítat. Vepředu jsem neměl vůbec nic, co by se poškodilo, nějaký důležitý věci, takže moje loď je celá pohybovatelná v tuhle chvíli a popravdě i tahle loď se furt může hejvat, protože tady v této hale nebylo nic důležitýho. Akorát, že teďka koukám, že jsem s hůru nohama.
takže to opravím. Každopádně právě v této hře funguje perfektně tenhle ten destruktivní engine, takže si člověk může docela zajímavě ničit lodě. Potom udělám nějakou náletku, nějaký nálet svým stíhačem a tě sranda. Zatím se dostanu ke svým věcem, což je tady moje základna, kterou jsem teďka stavěl, jako ono to je taková základna, nezákladna. Hlavně jsem se snažil vybudovat prostě hangár pro svoji loď. A vybudoval jsem ho tak, že jsem do tohohle toho asteroidu udělal hodně děr a do nich jsem narval hlavice a odpálil jsem ty hlavice, což vytvořilo, řekněme, docela velkou síň, do které se pak vešla moje loď. Můžu vám nejdřív ukázat vnitřek této základny. Ať je sranda, jak to budu procházet. Takže jako v tuhle tu chvíli tady není nic zajímavého teda. To takhle, OK, open. Tady tohle jenom otevřu rychle. Jo, tady jsem vlastně nechtěl ani jít. OK, tak se omlouvám. Zavírám a chtěl jsem se jít sem dolů, kde vlastně jediný, co je pořádně, jsou tyhle ty generátory. A tady gravitační generátor, abych tady mohl běhat. Což je strašně důležitý, protože jsem tam zatím neudělal nic jiného. Ale co jste vlastně mohli vidět, je, jakým způsobem ten asteroid vypadá vevnitř. No, on je docela vybouchaný. Ještě bych tady měl udělat nějaký podpůrný sloupy, aby to aspoň vypadalo, že to drží. Jak tady od co hlavně jde, na co tam mám ty generátory, tak tady na světla nahoře a světla dole, ano. Jinak vlastně nic moc. Pak další věc je ta, že tady dál mám tenhle ten můstek, na který skočím. Dobře. Otevřu dveře. Zavřu za sebou, protože nemám doma otroky. No a tady je takováhle pěkná hala, no, ve který zase nic momentálně nedělám, jenom jde vidět, jak prostě zajímavý tvary dělá těžení tím, no, těžení. Dělání děr pomocí trhavin. Bych to tady mohl trochu ohobovat. A? No jo, jednoho dne. Jednoho dne to trochu změním. Teďka se mi fakt nechce dělat. Mohl bych udělat nějaký pěkný strop a tak, anebo to tady nechat takovým jako, že to je základna rebelů, který to vybudovali narychlo, takže jim stačí, že to vypadá tak, jak to vypadá. Navíc domnívám se, že ta skála je tvrdší než to, co bych byl já schopný vybudovat. Každopádně tady v základně mám ještě jednu takovou malinkou věc. Kromě tady samozřejmě mojí lodičky. A to je tady, když se dostanu těma dveřma, což samozřejmě jsem mohl udělat i zvenčí, ale hlavně jsem chtěl ukázat, že jak je tady všechno rozestavený. Tak když otevřu tyhle ty dveře krásný a zavřu je za sebou zase, protože oni by se zavřeli jakoby stejně. Tady je krásný schodiště, po kterém můžu teda vyběhnout, pokud bych neměl zapnutý jetpack. Musím říct, že ty dveře jsou teďka nový, takže já se docela užívám, že je můžu otevírat a zavírat, protože předtím byly permanentně otevřený. No a tady je moje baterie, do které člověk by si myslel, že se vstupuje tudy, ale to není pravda, protože se vstupuje tudy. To je na obranu mé základny. Takže když potřebuju něco to, kdybych potřeboval něco sestřelit, tak můžu použít tohle. Teďka je otázka, jestli vůbec mám. OK. To bych vysvětlil, to rotační kulometa mám jenom kvůli tomu, aby se mi dobře mířilo, abych věděl, kam to střílí. A dobře. Takže vidíte, pokud by se mě tahle ta loď snažila napadnout, tak daleko nedoletí. A štěstí, tohle je moje taková chlouba v tuhle tu chvíli, protože jsem zatím nepostavil nic lepšího než tenhle ten turret, který by měl bránit a doufám potom postavit ještě nějaký další obranný budovy. A jinak, tady tohleto je moje hlavní loď, co jsem postavil. To je takový moje největší dílo v tuhle tu chvíli, tady krásně zaparkovaný. Má to. Bohužel tyhle ty turrety ještě nefungují, takže z nich se nedá žádným způsobem střílet. Ale se budou brzo fungovat. Momentálně tahle ta
loď je teda vybavená třema miniganama na každé straně plus čtyřmi střílema raket, což evidentně se mi podařilo někde urvat, když jsem se tady pokoušel parkovat na jedné straně. Nějaký antény a tak. Ale to není ta hlavní věc o téhle lodi, protože tahle ta loď hlavně má, když já vstoupím dovnitř, tady samozřejmě díky geniálně umístěný u motoru, tak hlavní věc, co má tahle ta loď, je můj hangár. Tady samozřejmě jsou nějaký reaktory, bych potřeboval dost energie, protože popravdě já jsem zatím nějak extrémně nestudoval, kolik je energie nutno na to, aby běhaly různý systémy, takže jsem docela zvyklý házet docela dost reaktorů do každé lodě. A v tuhle tu chvíli tady mám dva velký reaktory na motory dopředu a motory zpátky samozřejmě. A to samé mám na druhé straně. No a tady mám svoji letku připravený stíhačů. Takže v případě, že loď by byla napadena, tak je tady 6 stíhačů, které jsou připraveny vylítnout na obranu téhle lodi. Což je právě to. Dále já jsem to umístil tím způsobem, teda jako v tuhle tu chvíli to není tak udělaný, ale když jsem stavěl tuhle loď, tak jsem neplánoval, že by mělo tam být dost prostoru pro to, aby lidi mohli běhat kolem, ale mělo to být takhle. Já tady vlezu na žebřík tím způsobem, že prostě proletím jetpackem nahoru, ale původně jsem chtěl udělat to, že tady je takhle hala nad hangárem, docela velká hala. Tady člověk se může kouknout ven, pokud by bylo nějak vidět, což absolutně nechápu, jak je proveditelný v tuhle chvíli, ale dobře. Člověk by se měl normálně koukat ven, když tak se může koukat nahoru. A tady měla být možnost, že posádka by potom mohla v pohodě, aby se říct, seskočit přímo do lodi, do toho stíhače a jít bránit. Akorát, že momentálně tady není žádný průchod mezi touhletou, řekněme, ubikací a tou lodí. Už se vyloženě těším, až to bude možný jedním tlačítkem udělat tady tohleto přepnutí do toho. No ale dobře, dál se dostanu na můstek, který je docela jednoduše udělaný, zatím tady není nic pěknýho. Což mimochodem, kdybych teda opravdu dostavil nějakou loď, která by měla být v téhle hře jako na férovku, tak pravděpodobně bych se vyhnul tomu dělat takovýhle můstek, protože to je absolutně idiotský. Že tak nějak ve chvíli, kdy bych napadal tuhle tu loď a viděl bych, že můstek je teda nahoře, tak první, co bych udělal, by bylo, že bych asi napálil nějaký rakety přímo do tohletoho prostoru a kompletně bych zničil jakýkoliv velitelský centrum. Takže myslím si, že v normálních případech by se vyplatilo dávat velitelský centra lodí vyloženě tak nějak doprostřed lodi, aby se hodně těžko mohlo prostřílet dovnitř. Tohle to je vlastně úplně nejlepší způsob, jak se prostřílet, takže absolutně idiotsky dělaný, ale líbilo se mi to designově, protože to jako vypadalo cool. A tady v tuhle tu chvíli tyhle ty věci musím řešit. OK, dobrý, tak se tady vezmu svoje letadílko a udělám bombing run. Což je sranda. OK, vypnu tohle, přichycení a jdem. Mám teda radši tyhle ty moje, než ty, co byly udělaný od autorů v tuhle tu chvíli, protože tady to má víc gyroskopu, je takový obratnější. Má to i větší množství motorů dopředu a tuším, že i do stran, takže se dokáže pohybovat mnohem rychleji, bych řekl. To je taková ta hlavní věc. Fuck yeah, haha. Takže teďka můžu takhle jednoduše způsobovat své. Samozřejmě bych se musel umět trefovat, což se dělá mnohem hůř v pohledu třetí osoby. A ne nějak extrémně dobře z pohledu druhé osoby. Ale už to začínám oddělovat tu loď. Tak bude na dvě části.
Jej. A tady v tuhle, tady koukám, že to schytalo. Tady jsme střelby z turety možná. Je tady poškozený, ano, docela ano. Celá ta loď, což by byla právě sranda, kdyby se k takovýhle nějaký základně blížila loď, tak prostě tyhle ty takovýhle děla by dokázaly krásně zničit téměř cokoliv, co by se blížilo. Vlastně to, co by se asi muselo udělat, by bylo to, že kdybych třeba chtěl napadnout takovouhle základnu, tak ty rakety, které já jsem střílel z toho děla, tak mají omezený dostřel. Takže asi nejlepší způsob by byl prostě vylítnout s nějakýma malejma stíhačema nejdřív, třeba z tamhletý takovýhle lodi, a začít střílet, prostě začít ničit veškerý tyhle ty tarity. A až teprve přilítnout s tou velkou výsadkovou lodí a prostě vysadit nějaký vojáky a něco na obsazení té základny. Tady jde o to, že vlastně tato tareta jako taková je dělána na tom principu, že tady je vlastně rotor, který se otáčí dole, díky tomu se může otáčet do stran, a potom tady je druhý rotor, který vlastně umožňuje to točení nahoru a dolů, že jo. No a ve chvíli, kdybych já přiletěl k něčemu takovému, tak je mi docela jasný, že je to pravděpodobně všechno stavěné docela podobným způsobem. No a tak bych jednoduše vystřelil na tohleto. Prostě během nějakých pár, jako během jedné salvy raket bych byl schopný zničit ten přípojový mechanismus a vlastně bych kompletně vypnul to ovládání této tarety, no. Takže najednou by nebyla schopná střílet a moje hlavní loď by se pak jednoduše přiblížila a zlikvidovala zbytek. No a zase zároveň, pravděpodobně, kdyby bylo nějaký hlášení nepřátelský akce, tak pravděpodobně takováhle malá základna by furt měla nějakou svoji letku stíhačů, takže by mohli vyrazit a bránit základnu jako takovou. Takže existují řešení. No, ať jsem si udělal díru do toho sakra, kus obrany mi teďka chybí. No tak to už tady. Mě to poškodí celou tu základnu. No. Takhle zatím vypadá moje to. Těším se, až přidají ten jejich survival mod, vlastně ve kterém člověk bude moc to začít hrát takovým tím správným způsobem, protože v tuto chvíli se zatím staví takovýma kostkama a člověk má neomezený zdroje a tak to není tak žádná výzva, je to víceméně takový Lego. Ale až přidají ten survival mod, tak to bude fakt perfektní podle mě, protože člověk konečně bude moct začít dělat nějaký pěkný projekty a snažit se přežít a tak. A zároveň, až bude přidaný multiplayer, tak bude skvělý střílet si s kámošema po sobě. Což bude samo o sobě. Tady v tom jsem měl udělat nějakou základnu. To byla chyba, že jsem neudělal. Ačkoliv tady mám taky pěkný tunely. Až to vezmu, tuším, že tady někde blízko. Takže takhle. Já jsem taky, celkově jsem zvědavý, co s tou hrou pořádně udělají, protože to, co teďka je, vypadá podle mě naprosto úžasně a těším se, co budou mít víc, no. Každý týden přidávají nové věci. Každý čtvrtek, tuším. Tím hraje pouze v alfa stádiu, ale furt je to skvělý. A tady zatím prolítnu dovnitř. Tady můžeme říct, že tohle je slabá část mé základny, protože se tady já krásně proto. Slabá část, já teda myslím, že těch slabých částí je tady docela dost, popravdě, ale rád to prezentuju, jakože to není takovej problém, no. Ačkoliv ano, kdyby to byla zase skutečná základna, tak popravdě to, tady tohleto by se muselo nějakým způsobem zadělat, nebo tam dát zase nějakou obranu nebo cokoliv, protože jinak by se mohli dostat absolutně kolem jakýkoliv obrany a protudelovat se kompletně dovnitř. A já se omlouvám, že zívám, ale jsou téměř 2 hodiny ráno, takže
To bude tím. Takže tohle to je asi tak všechno, co jsem vám chtěl ukázat. Když tak napište, pokud chcete vidět něco víc, jako myslím si, že v tuhle tu chvíli není nic jako vzrušujícího, zábavného, co bych vám mohl ukázat, ale možná chcete vědět pár věcí, jak nějak něco postavit, nebo nějaký takovýhle ty, jak třeba postavit takovýhle taret, tak klidně udělám takový nějaký tutoriál, nebo jestli chcete s něčím. Protože to není problém. Takže zatím se mějte, no a nezapomeňte, že hrát je lepší, jak pracovat. Takže čau.